Začal jsem pracovat na noční směně na místním letišti. Našel jsem podivný soubor pravidel. Dobře, dovolte mi to vysvětlit. Je mi 27 let a 25. června si mám vzít svou snoubenku. Oba máme velkou rodinu a oba chceme pěknou, velkou svatbu. Jediný problém je, že oba pracujeme na plný úvazek a potřebovali bychom nějaké peníze navíc. Takže jsem znovu a znovu procházel pracovní weby a hledal dobrou práci na částečný úvazek. Tehdy jsem trefil jackpot. Pozice nočního hlídače na místním letišti. Bylo to tak dokonalé, tak snadné, tak pohodlné. Další noc jsem jel přímo na letiště na pohovor. Takže teď, když znáte pozadí příběhu, pojďme k jádru věci. Když jsem se objevil na letišti, zajel jsem na zadní parkoviště. Bylo to takové malé zastrčené místo někde vzadu. Otevřel jsem dveře a prošel dovnitř budovy. Prošel jsem chodbou, která vedla do hlavní budovy letiště. Toto letiště bylo poměrně velké, s malými obchody a restauracemi v okolí této oblasti. Rozhlédl jsem se a všiml jsem si dvoukřídlých dveří na zadní stěně s nápisem Pouze pro zaměstnance. Prošel jsem jimi a uviděl ženu sedící u stolu čelem ke mně. Vedle ní seděli dva muži v oblecích. Vstala a usmála se na mě. Obešla stůl, podala mi ruku a pozdravila mě. Povídali jsme si a ona se mě zeptala na mé dovednosti a koníčky, než mě přijala. Pak přišla šokující zpráva. Tedy, že potřebuje, abych začal už dnes večer. Byl jsem trochu překvapený a i trochu naštvaný, že začnu v tak krátké době. Ale připomněl jsem si, že to dělám přece pro svou snoubenku. Tak jsem řekl, dobře. Odpověděla mi, že je ráda a že mě provede po mém novém pracovišti. Vedla mě klikatou otevřenou plochou letiště. Od vyklátky zavazadel po oblast s bezpečnostním skenerem. Po celé prohlídce, kterou vás nebudu nudit, jsem byl odveden do místnosti poblíž oblasti bezpečnostního skenování. Tohle byla místnost ostrahy, kde budu pracovat. Předala mi bezpečnostní příručku a popřála mi hodně štěstí. Hodně štěstí. Kdo někomu přeje hodně štěstí? Když jsem si sedl na kancelářskou židlí a jezdil po ní na vinilové podlaze, myslel jsem si, že je to docela divné. Podíval jsem se na hodiny a všiml jsem si, že je 11:43 v noci. Moje směna měla každou noc začít v 11:30, takže bylo víc než na čase, abych se pustil do práce. Popadl jsem zaměstnaneckou příručku s tím, že si projdu postupy v případě nouze, abych se zabavil. Zatím to vypadalo, že je všude klid. Když jsem listoval stránkami o útocích a nelegálních pasažérech, dostal jsem se na stránku o pravidlech. Udívem jsem sfraštil obočí a poposedl si na židli, abych se lépe podíval. Na papíře s pravidly stálo: Zdravím nového zaměstnance. Doufám, že už jste se usadil, protože je čas začít pracovat. Každý večer se ve vaší práci možná budete muset vypořádat s těmito drobnými nepříjemnostmi. Zde jsou pokyny, které je třeba při jejich řešení dodržovat. Pravidlo číslo 1. Přesně o půlnoci
uslyšíte z reproduktoru hlášení, které říká, že let 606 přistál. Věnujte pozornost bezpečnostním kamerám. Pokud neuvidíte nikoho čekat v odletové hale D, všechno je v pořádku. Pokud jsou ale v hale D lidé, musíte okamžitě vstát a jít do oblasti D. Použijte pistoli v zásuvce a zastřelte všechny lidi v této oblasti. Nebojte se, nejsou to skuteční lidé. Pravidlo číslo 2. Při provádění pravidelných kontrol letištní budovy někdy z reproduktoru uslyšíte hlasy. Dávejte pozor. Pokud se jedná o hudbu, vše je v pořádku a můžete dokončit obchůzku. Pokud se ale ozve statický zvuk, okamžitě se vraťte zpět do bezpečnostní místnosti a zamkněte dveře. Pravidlo číslo 3. V blízkosti toalety můžete potkat přátelského muže, který poslouchá hudbu. Buďte zdvořilí a odpovězte na všechny jeho otázky. Pokud vás požádá, abyste si poslechli jeho hudbu, zdvořile odmítněte. Může být vytrvalý a pokud se to stane, ustupte od něj a ignorujte vše, co řekne. Pravidlo číslo 4. Když sedíte v bezpečnostní místnosti, může se stát, že se ozvou zvuky, které zní jako klepání na vaše dveře. Ujistěte se, že jsou dveře zamčeny a pokračujte ve svých úkolech. Pravidlo číslo 5. Pokud kdykoliv na své hlídce uslyšíte hlasité vzlétající letadlo, schovejte se v nejbližším obchodě nebo restauraci. Zavřete oči a neupozorňujte na sebe stvoření, které půjde chodbou. Pravidlo číslo 6. Když sedíte ve své kanceláři, může se stát, že kolem 2:30 ráno zazvoní telefon. Neodpovídejte, bez ohledu na to, kdo to je. Pravidlo číslo 7. Může se stát, že uvidíte blízkého přítele nebo příbuzného procházet se po letišti. Mohou volat vaše jméno nebo se snažit upoutat vaší pozornost. Nedívejte se na ně a nemluvte s nimi. Pravidlo číslo 8. Při hlídkování na letišti můžete narazit na obchody, které vypadají, jakože jsou mimo provoz nebo mají podivná jména. Pokud se to stane, nesmíte do takových obchodů chodit. Nevěnujte jim žádnou pozornost. Pokud to neuděláte, nikdy vás nepustí ven. Pravidlo číslo 9. Kolem 4:00 ráno uslyšíte křik ženy. Bude stát u bezpečnostního skeneru. Snažte se zůstat v klidu a nenechte se od ní chytit. Projděte přes bezpečnostní skenery a modlete se, abyste neměli nic, co by mohli skenery detekovat. Z toho důvodu ponechte svou zbraň v kanceláři v čase od 3:30 do 4:15. Pravidlo číslo 10. V 5:15 zamířte do prostoru výdeje zavazadel, kde ukončíte směnu. Sjeďte po eskalátorech dolů do nižšího podlaží. Pokud se eskalátor zastaví, zavřete oči a neotvírejte je, dokud se znovu nerozjede. Pravidlo číslo 11. Nyní přichází ta riskantní část. Do prostoru výdeje zavazadel musíte jet přepravním vlakem. Počkejte na dopravní vlak A. Pokud uvidíte jiný vlak, nenastupujte. Můžete vidět cestující vystupovat z vlaku, ale nevěnujte jim pozornost. Nemohou vám ublížit.
Pravidlo číslo 12. Jakmile jste ve vlaku, počkejte, až se dveře zavřou. Pak se posaďte a odpočíňte si. V průběhu jízdy se může stát, že světla zhasnou. Pokud se to stane, schovejte se pod sedadla. Počkejte, až se znovu rozsvítí. Ve stanici E vystupte z vlaku a zamířte do prostoru výdeje zavazadel. Pravidlo číslo 13. Jakmile budete v prostoru pro výdej zavazadel, ukončíte směnu spuštěním všech dopravníků zavazadel. Pokud uvidíte nějaká zavazadla, která jsou potřísněna krví, nepropadejte panice. Popadněte zavazadlo a sundejte ho z dopravníku. Použijte hadr, který vám poskytne náš personál. Otřete krev na zavazadle a položte jej zpět na dopravník. Pravidlo číslo 14. Nemluvte tam s žádnými zaměstnanci. Můžete vidět muže nebo ženu jedoucí na vozíku. Mohou vás požádat o pomoc, ale odmítněte a oni odejdou. Pokud vás budou následovat, vytáhněte zbraň a začněte střílet. Pokud vás stále sledují, vylezte na dopravník a otáčejte se na něm, dokud nezmizí. Víme, že to může znít hloupě, ale v zájmu vašeho života tahle hloupost může být vaší jedinou šancí na přežití. V 6:30 se objeví denní služba. Předejte svou službu a můžete jít. Děkujeme, že pomáháte našemu letišti. Nějaký vtip, pomyslel jsem si. Podíval jsem se na hodiny a všiml jsem si, že je 11:59. Vstal jsem tedy, abych provedl první obchůzku, když najednou z reproduktoru zazněl automatický hlas. Let 606 přistál. Oblast D. Podíval jsem se na kamery a sledoval jsem, jak lidé vystupují z letadla. Všichni vypadali úplně normálně. Až na jednu věc. Nikdo z nich neměl obličej. Než jsem vstal a popadl zbraň, málem jsem se pozvracel. Podíval jsem se na pravidla a uvědomil si, co musím udělat. Otevřel jsem dveře a vyběhl chodbou připravený všechny ty lidi zastřelit. Dostal jsem se do oblasti D a namířil pistoli. Zastřelil jsem 6 lidí, kteří vyšli od východu z letadla. V následném šoku jsem upustil zbraň a klopítal zpět do kanceláře. Co jsem to sakra udělal? Jako v tranzu jsem se vrátil zpět do odletové haly, když se najednou z malých reproduktorů ozval hlasitý statický šum. Na vteřinu jsem stuhl, ale pak jsem se dal do běhu. Za sebou jsem uslyšel hlasitý náraz. Stuhl jsem a otočil se. Tehdy jsem uviděl to 12 stop vysoké zvíře. Vypadalo jako pes smíšený s medvědem a možná nějakým jiným mimozemským plemenem. Rozběhl se ke mně. V tu chvíli se mi do nohou opět vrátil cit. Plnou rychlostí jsem běžel do své kanceláře a popadl za kliku. Otevřel jsem dveře, vběhl dovnitř a zabouchl za sebou. Slyšel jsem, jak se bestie řítí ke dveřím. Tak jsem posunul velký regál, který stál vedle, abych vytvořil provizorní hradbu. Teď je 12:37, zatímco tohle píšu. A to stvoření je stále venku. Už to nezvládám! Nemůžu! Zkusil jsem zavolat manželce, ale žádná odpověď.
Zkusil jsem zavolat policii. Žádná odpověď. Nevím, co mám dělat. Seděl jsem na své židli a přemýšlel jsem, jestli tady vydržím do rána. Když jsem si uvědomil, že bouchání přestalo. Vstal jsem a zápisník, do kterého jsem psal, jsem si dal do zadní kapsy kalhot. Zkontroloval jsem kamery a podíval se na hodinu. Uvědomil jsem si, že je 1:13, takže bych měl jít na další obchůzku. Nevím, jestli jsem vám to řekl, ale v knize bylo napsáno, že bych měl každou půl hodinu provést kontrolu objektu. Rozhodl jsem se tedy vyjít ze své pevnosti. Po vetřelci nebylo ani vidu, ani slechu. Jakoby se vypařilo. Prošel jsem chodbou a zkontroloval všechny malé obchody. Co bylo tohle za místo? Bylo tam rychlé občerstvení, cukrárna a plastický chirurg? Moment. Vrátil jsem se k plastickému chirurgovi a uviděl jsem tam chlapa v doktorském obleku, jak pracuje na nějaké červeně oblečené ženě. Vzhlédl a zamával. Podíval jsem se na cedulí a uviděl, že to místo se nazývá kosmická změna. Byl jsem zmatený. Pak jsem si všiml, jak chirurg jde ke mně. Tehdy jsem si vzpomněl na seznam pravidel. Tohle místo rozhodně nebylo normální. Když se chirurg přiblížil, začal jsem couvat. Pojďte dovnitř, řekl to květnatým hlasem. Bylo to slyšet jako hlas kreslené postavičky. Hlas byl hluboký a uklidňující. Znělo to, jako by mohl nechat to peklo zmizet. Udělal ještě jeden krok, když jsem si uvědomil, co se děje. Rozběhl jsem se a běžel zpět do své kanceláře. Slyšel jsem, jak se po celém letišti začal rozléhat ženský křik. Posadil jsem se zpátky na židli. Snažil jsem se vymyslet plán. Mohl bych tady prostě zůstat a pak odejít? Pustím je ven? Tyto otázky zněly v mé mysli. Díval jsem se na kamery, když se ozvalo zaklepání na dveře. Málem jsem vyskočil z kůže. Haló! Je někdo uvnitř? Tady je policie! Dostali jsme oznámení! Stuhl jsem. Mohla by to být opravdu policie? Osvobodili by mě? Ne, byl to podvod. Byla to past. Sedl jsem si a ignoroval to. Vytáhl jsem mobil a zkontroloval čas. 2:29. Dlouze jsem si povzdechl, když jsem uslyšel hlasité bzučení. Vytáhl jsem telefon a byl to hovor od mé ženy. Ano, ano, ano! Musela se vzbudit. Všimla si zmeškaného hovoru. A počkat. Znovu jsem se podíval na ID volajícího. Teď je tam napsáno máma. Proč mi by volala máma? Podíval jsem se na seznam pravidel, který ležel na stole. Jasně. Nezvedat hovor v 2:30 ráno. Položil jsem si hlavu na stůl a začal brečet. Proč jsem tady musel vlézt? Bylo mi lépe, kdybych někde ve skladě nosil těžké bedny. Tohle nebylo fér. Ale věděl jsem, že teď nemůžu přestat.
Bál jsem se představit si, co se stane, pokud některé z pravidel poruším. Tak jsem se posadil, popadl baterku a šel dodělat svou směnu. Vyběhl jsem ze dveří a sáhnul si k opasku, kde jsem měl pistoli. Dotyk toho chladného kovu mě trochu uklidnil. Chtěl jsem přežít. Zkontroloval jsem každý obchod a toaletu. Nic divného jsem neslyšel ani neviděl. Šel jsem tedy zpátky do své kanceláře, když v tom jsem uslyšel hudbu. Nejprve jsem si myslel, že to vychází z reproduktorů, ale brzy jsem si všiml, že je to tiší. Otočil jsem se a byl tam on. Vysoký muž s elvisovským účesem a havajskou košilí. Zadržel jsem dech a začal ustupovat. Otočil se a usmál se na mě. Ahoj, co se děje? Pokračoval jsem v chůzi. Ahoj, co si myslíš o této písni? Mohl bys jí prosím poslechnout? Zeptal se zdvořile. Řekl jsem, ne, děkuji. A on se na mě divně podíval. Hej, kamaráde, jen tě žádám, aby si to poslechl. Znovu jsem řekl, že ne, děkuji. A šel dál. Poslouchej mě! Zastavil jsem se. Poslouchej mě! Stuhla mi krev. Zastavilo se mi srdce. Slyšel jsem za sebou hlasité běžící kroky. Otočil jsem se a prásk. Muž upadl na zem. Jeho barevná košile teď byla zdobená červeným květem. Podíval se na mě a natáhl sluchátko. Na jeho rtech se začal objevovat úsměv. Poslouchej! Zakřičel, než mu hlava explodovala. Další díra mu prorazila lebku. Mlčky jsem vložil svou pistoli zpět do pouzdra. Šel jsem zpět do své kanceláře, když se za mnou něco zvedlo. Blížily se ke mně tiché kroky. Rozběhl jsem se. Proklouzl jsem dveřmi, zavřel a zamknul. Podíval jsem se z okénka ve dveřích, abych uviděl toho muže. Byl znetvořen. Jeho tvář byla rozbitá jako sklo. Jeho kdysi barevnou košilí teď pokrývala krev. Narazil do dveří svými drápy. Popadl jsem zbraň a vystřelil jednu kulku přes dveře kanceláře. Bouchání přestalo. Skončilo to? Povzdechl jsem si úlevou. Vrhl jsem se ke stolu, abych zkontroloval seznam pravidel. Zkontroloval jsem i čas. Bylo 3:34. Jak je tohle možné? Před malou chvílí bylo 2:30. Rozhodl jsem se neptat a pokračovat ve své směně. Když jsem šel kolem, všiml jsem si, že je nezvyklé ticho. U vchodu jsem zahnul doprava a pak jsem zaslechl nezaměnitelný zvuk přistávajícího letadla. Bylo to hlasité. Najednou jsem si vzpomněl. Běžel jsem do nejbližšího obchodu. Rychlé občerstvení. Skrčil jsem se za pult a zavřel oči. Dokonce jsem zadržel dech. Prázdnou odletovou halou se rozléhaly hlasité kroky. Modlil jsem se ke každému bohu, který mě napadl. Pak jsem uslyšel klepání. Bylo tiché, ale nezaměnitelné. Pak jsem ucítil poklepání na rameno. Pevněji jsem sevřel oči.
V uchu jsem zaslechl nějaký šepot, ale oči jsem neotevřel. Vydržel jsem to. Po chvíli jsem zaslechl, jak ten někdo odchází. Ještě chvilku jsem počkal, nakonec jsem ale vstal a pokračoval dál. Myslel jsem na svou snoubenku a slíbil si, že jestli dnešek přežiju, musím jí říct, jak moc jí miluju. V tom jsem za sebou uslyšel pípnutí. Nejdřív jsem byl zmatený. Začal jsem se otáčet a uviděl ženu sedící za pultem u bezpečnostního rámu. Sakra. Promiňte, pane, můžete projít bezpečnostním skenerem? Nevěděl jsem, co mám dělat. Zašmátral jsem po své zbrani a přemýšlel, jak ji hodit do nejbližšího obchodu. Pane, musím vás oskenovat. Došel jsem k ní a sundal si bundu. Zasunul jsem pistoli pod stůl a bundu dal do košíku na předměty. Košík vklouzl do skeneru. Žena upřeně zírala do počítače a začala cvakat na klávesnici. Zadržel jsem dech a prošel skenerem. Ozvalo se pípnutí. Stuhl jsem. Ale nevzhlédla. Takže jsem to bral jako úspěch. Tehdy začalo pípání. Zírala upřeně do monitoru. I ze své pozice za bezpečnostním rámem jsem zahlédl, jak se začíná měnit. Její tvář začala praskat. Objevily se zuby. Její končetiny se začaly zvětšovat. Rozběhl jsem se. Do kanceláře jsem se teď vrátit nemohl. A tak jsem vběhl do jednoho z obchodů. Schoval jsem se za prodejní pult a modlil se. Takže teď jsem tady. Stále se modlím. A do svého zápisníku píšu tyto slova. Pokud tohle někdo najde a já nebudu mrtvý, prosím, pošlete pomoc. Schovával jsem se v nějakém hračkářství. Všude byla vycpaná zvířata. Medvědí, žirafy, psy. Ten tvor mě hledal už 20 minut. Nevěděl jsem, co mám dělat. Mohl jsem doběhnout do kanceláře? Zbraň jsem při svém útěku sebral spod bezpečnostního pultu. Mohl bych to zvládnout. Tehdy jsem si všiml vystavených panenek v jednom z rohů obchodu. Nebyly to obyčejné panenky. Působily děsivě. Měly otevřená ústa a z očí jim vytékala černá barva. Ne! Vstal jsem a otočil jsem se zpět ke vchodu do obchodu, abych viděl, jak tam stojí ta žena od skeneru. Usmívala se a pak zmizela. Tohle byla past. Nalákali mě přímo sem a teď tady umřu. Úplně sám. Co řeknou mé snoubence? Panenky se začaly hýbat. Věděl jsem, co bude následovat. Že půjdou po mně. Jejich dřevěné hlavy sebou trhly mým směrem. Udělali jeden krok, pak druhý. Ucouvl jsem a narazil jsem do velkého klauna, který na mě zíral zářícíma očima. Jeho ruka se po mně natáhla. Vystřelil jsem z hračkářství jako blesk, aniž bych se ohlédl. Samotného mě to překvapilo. Trochu jsem čekal, že mi v útěku z obchodu zabrání nějaká neviditelná bariéra. Nebo že mě někdo zastaví. Ale nic z toho se nestalo.
Slyšel jsem za sebou kroky, ale běžel jsem dál. Vyplavený adrenalin nesl mé tělo nekonečnými chodbami letiště. Ještě jednou jsem odbočil, než jsem doběhl do kanceláře. Na rameni se mi objevila panenka. Dříve jsem si ji nevšiml, musela na mě skočit. Otevřela ústa, aby se do mě zakousla. Divné. Nevěděl jsem, že panenky mají zuby. Popadl jsem pistolí a praštil jí s ní do obličeje. Spadla na zem. Její hlava se rozlomila a vytekla z ní černá krev. Otevřel jsem dveře kanceláře a vklouzl dovnitř. Plyšový klaun běžel ke mně. Jeho červené oči se na mě upíraly. Nevím, co na něm bylo víc děsivé. Ty oči? Nebo ten výraz v plyšové tváři, který postrádal jakoukoliv mimiku. Z posledních sil jsem přivřel dveře a ruka a hlava klauna se zasekla do škvíry mezi dveřmi. Snažil jsem se protlačit škvírou dovnitř, když v tom jeho plyšová hlava pukla a spadla na zem. Zabouchl jsem dveře, zvedl jsem nohu a dupl jsem na jeho hlavu. A znovu, dokud z ní nezbylo nic jiného než pár kousků látky a jedno zářící oko. Snažil jsem se zhluboka dýchat, abych se uklidnil. Znovu jsem se posadil do křesla a zadíval jsem se na bezpečnostní kamery. Těla panenky a klauna stále ležely přede dveřmi. Kolem nich se teď shromáždil zbytek panenek. Taková chyba! Měl jsem se podívat, do jakého obchodu jsem běžel. Opět se mi podařilo jen tak vyváznout životem. Zatím jsem měl štěstí, ale další taková chyba a mohlo by mi velmi snadno dojít. Musím dodržovat pravidla, abych přežil. Nechci porušit další pravidlo, ale také se nechci prodírat davem panenek a bytostí, které se potulují po chodbách. Podíval jsem se na čas. Bylo 4:16. V tom se mi v hlavě zrodil nápad. Co kdybych zkusil mezi nimi proběhnout dříve, než mi skončí směna, a zkusit se už teď dostat do transportního vlaku. Po pár minutách přemýšlení jsem se rozhodl, že do toho půjdu. Nic jiného mě stejně nenapadlo. Nabil jsem do pistole poslední zásobník, který jsem našel ve stole. Otevřel jsem dveře a venku nebylo nic. Žádné panenky, žádní démoni. Prostě nic. Jen tmavé, prázdné letiště. Potřeboval jsem sledovat ukazatele, které mě vedly k transportnímu vlaku. Zhluboka jsem se nadechl a vyšel ven. Předtím jsem se ještě jednou ujistil, že mám vše důležité. Zápisník, baterka, pistole. Cvakl jsem baterkou a sledoval její úzký paprsek světla. Po pár minutách chůze jsem si všiml šepotu. Byl slabý, ale byl tam. Slyšel jsem někoho znovu a znovu šeptat mé jméno. Otřásl jsem se při pomyšlení, že mě obklopují miliony tvorů a posmívají se mi. Prošel jsem kolem jedné z restaurací a všiml jsem si stinných lidí, sedících na židlích a zírajících na mě. Posvítil jsem na ně, ale neměli žádnou tvář. Tam, kde měla být, byly jen bílé, prázdné oči. Rychle jsem se podíval jinam. I v odletové hale seděli tito lidé. Snažil jsem se na nikoho z nich nedívat, ani na ně nesvítit baterkou. Zatím to vypadalo, že si mě nevšímají.
opíjel jsem se touto planou nadějí. Několikrát jsem při své cestě ucítil poklepání na své rameno. Když jsem se otočil, uviděl jsem za sebou jednu z těch stínových bytostí. Ale neudělala nic. Nenapadla mě. Jenom tam stála. Krok za krokem jsem tedy pokračoval ve své cestě údolím smrti. Když jsem došel k eskalátoru, s úlevou jsem zjistil, že eskalátor jede dolů, a nastoupil na něj. Téměř jsem se dostal na spodní podlaží, když se najednou zastavil. Světla začala blíkat a já pevně zavřel oči. Dokonce jsem přestal dýchat a nevšiml jsem si toho, dokud jsem málem neomdlel. Něco mi proletělo kolem obličeje a zdálo se, že se to ke mně natahuje. Byl to ten pocit, který máte, když vám někdo drží prst přímo u obličeje a vy to cítíte, i když se nedíváte. Když to konečně odeznělo, úlevně jsem si oddechl. Eskalátor se po chvilce znovu rozjel a dovezl mě v pořádku do cíle. Sledoval jsem chodbu, která vedla k nástupišti. Když jsem tam dorazil, všiml jsem si, že transportní vlak už přijíždí. Vlak vypadal potlučeně, jako by prošel nějakou nehodou. Znetvoření lidé na mě zírali a bouchali na sklo. Podíval jsem se jinam a otřásl se při pomyšlení, že bych s nimi ve vlaku uvízl. Zdálo se, že jsem dorazil brzy. Musel jsem tedy počkat několik minut, než můj vlak přijede. Znovu jsem si prohlédl seznam pravidel, abych se ujistil, že mi nic neuniklo. Ale nenašel jsem nic, co bych udělal špatně. Byl jsem ještě naživu, takže jsem to bral jako plus. Když jsem slyšel vlak přijíždět, rychle jsem složil seznam pravidel a strčil ho zpět do kapsy. Když vlak zastavil, ujistil jsem se, že je to ten správný. Čekal jsem, až se dveře otevřou, když v tom se stalo něco neočekávaného. Dveře se otevřely a vycházeli z nich lidé. Nejen stínoví lidé, ale skuteční. Skuteční lidé. Nejprve jsem byl zmatený. Hodně lidí by se mohlo ptát, proč se za dobu mé směny neobjevili žádní další lidé. Je to proto, že letiště je přes noc uzavřeno. A to z důvodu, že tady nějaký muž zabil mladou ženu. Tak mi to bylo řečeno, když jsem se ptal na důvod, proč hledají nového nočního hlídače. Takže mě překvapilo, když jsem viděl lidi vystupovat z vlaku. A ještě více jsem byl překvapený, když poslední osobou, která vystupovala z vlaku, byla moje snoubenka. Měla na sobě své oblíbené šaty. Vystoupila z vozu a vydala se ke mně. Zdálo se mi, že jí obklopuje podivná záře. Byla tak krásná. Vydal jsem se k ní. Když v tom jsem si něco uvědomil. Usmívala se takovým tím nuceným úsměvem. A její oči byly rudé. Natáhla ruce a kráčela ke mně. Vypadala jako kobra připravená zaútočit. Zarazil jsem se. Viděl jsem, jak její obličej začal praskat. Stejně jako jsem to viděl u obsluhy bezpečnostního skeneru. Začal jsem pomalu couvat a sáhl po zbrani. Sevřel jsem jí v ruce a zamířil na svou lásku. Viděl jsem tu rudou záři v jejich očích.
Pevně jsem zavřel oči a stiskl spoušť. Její tělo padlo na zem s červenou skvrnou v oblasti srdce, která se rychle rozšiřovala a barvila její krásné bílé šaty do karmínově rudé. Její krev nebyla černá, byla rudá, stejně jako ta moje. Poklekl jsem k ní. Chtěl jsem jí říct, že všechno bude v pořádku, ale moje slova se mi zadrhla v hrdle. Po tvářích mi začaly stékat slzy. Dívala se na mě a usmívala se. Neřekla nic, dokud její oči nevyhasly. Dostala mou zprávu. Nemohla se dovolat zpět. A rozhodla se, že pojede za mnou. Sevřel jsem její tělo v náručí a odnesl ho do vagónu, kde jsem jí položil na sedadlo. Naposledy jsem se na ní podíval a po mých tvářích tekly slzy. Dveře vagónu se zavřely a vlak se dal do pohybu. Teď sedím na sedadle naproti tělu mé ženy a zapisuji tento příběh do svého zápisníku. Vlak se pomalu sune tmavým tunelem. Přijde mi divné, že cesta trvá tak dlouho. Tuším, že za chvíli zhasnou světla. Měl bych se schovat pod sedadla, ale neudělám to. Nebude to třeba. Pistoli mám stále u sebe. Ale nebojím se. Pokud tohle někdo najde, varujte každého. Tohle není normální letiště. A pokud vás na tomto letišti zaměstnají, dodržujte pravidla a modlete se k Bohu, abyste vyvázli živí.